Servus a vítejte. Stačilo jenom mít vůli a odhodlání, abych se dostal sem. Taky těch milion pokusů, co jsi měl mimo záznam. Držu mu, ty vole! S tebou se nikdo nebaví. Jak říkám, stačilo jen mít vůli a odhodlání. A taky bude stačit jenom vůle a odhodlání, abych tuhle skurvenou píčovinu dokončil. Jdeme dokončit tohle peklo. Otevři ty skurvený dveře, vole. Tu. Ke mně se tam úplně nechce. Dobrý, zatím to mám, jo, to mě je hovnu, ty vole, když... A tu! OK, jdem se tady porozhlídnout, hele, šest, to jsou tři ty harpunový, nebo dvě výbušný. A nebo... Počkat, co je to tamhle? Já úplně nevím, jestli chci tohleto zkusit. A proč ne, vole? No tak ty vole, to je další harpunová, vole. No tak to si píš, vole. Proč já nemám přebyto? A proč já nemám plný život? A budu si moct vůbec ještě někdy... Počkat, není to nějak... No, nejspíš to časově bylo, vole, ale... Dobrý, ne, nebyl... No, nevypadá, to je jedno. Co to... Já nevím, jestli to chci úplně mít dole nebo nahoře. Jestli mi tady něco čeká. To není dobrý. Jestli mě počítačové hry naučili něco. Nebo spíš... A kurva, vole. Jdi do prdele, ty kur... To je čurák. OK. Tak pojď ty zasraná kundo. Cože? Dopij, ty kur... To je čurák. Hej, děláš si ze mě prd... Oni tam jsou... Děláte si ze mě prdel. Oni tam jsou dva! Hej, děláš si ze mě prdel. Hej, co to kur... Jo, aha. To není to, co si myslím, že to je. No nic, měj se, kreténe. A do prdele. No nic, jdeme na to. Nepřelejzej sem! Ty sračko! Hej kurva, kolik toho přežijou, vole mrtky! Hej to... Hej, děláte si ze mě prdel. To snad není možný, vole. Hej, mohl bych se vám na to vysrat, vole, do píči. A do hejzlu. Do hejzlu! Dělej. Vypadni, dobrý. Co to? Tyve, kur to vydrží? Kundo! Vypadni! To je zasraná kunda. Tupič! Hej, proti dvěma, teď ty vole jsem na něj vyplácal, ty vole dvě výbušný do prdele, vole. A jako jemu se nic nestane, vole. Děláte si ze mě... Já to fakt mrdám, ty vole, do píči, vole. To je tak vypíčená kundovina, vole, že bych se z toho posral, vole. Píčo, vole, kde jste vy, kundy? Tak pojď ty zmrde, vole. Pojďte oba dva vysráči, vole, seru... Přeskoč to, kámo. Tady něco fumí odle. Ty sračko! Hajzle, vole.
Tady dobrý. Ber to, tak. Ale zneškodníme. V pohodě, vem to, tak, Včko, tak a jdeme. Máme teda harpunovou. Ale blbost. Dvě výbušný. Takhle dáme tuhle. Tak a vyrobíme teda ještě jednu. Tak, OK. Tak. Vykoukám, asi už nic jiného nebude. Dobrý. Tak, počkat, tohleto. Na tohle seru. Proč jsem nešel rovnou sem? Haleme se. Tak. Ale. Tak. Aha. No vida. Do prči, to si dáš srandu, ne? Že mám plno. To jsi úplně musel pomátnout. Ber to. Tak, dobrý. Tak, já si myslím, že... Hele, vezmem brokovnici. Přebíj si to, kámo. Do prčic. Tak, tohle by bylo dobrý zneškodnit. Dobrý, vem to. Tak, paráda. Tři máme. No tak to si píš, kámo. To si píš, kámo. Tak. Vyrobíme, super. OK. OK, tak a teď jsme pěkně v prdeli, vole, kámo. Tyve, to si děláte prdel, vole, proti dvěma, vole. Proti dvěma, vole, kreténu vymrdaným, no tak to je super, vole. Vypadni, kreténi. Aha. On je chytrý. Oni jsou chytrý. Oni to jsou chytrý debilové. Počkat, oni půjdou tam tudy určitě. Debilové. Debilní hovada. Seru na vás. A já se zkusím jenom. Počkat, já to zkusím takhle. Blbečku. To je sranda. OK, ty by... Srno a skreténi. Tak. Naštěstí to jsou idioti. Debile, vole. No tak, ale... Ty vole, nabíj si tu šipku, ty blbče! Kurva, no pojď blbečku. Hej, to ale není možný, aby přežil tohleto, ty vole. To prostě není možný, aby to přežil, vole. To prostě není možný, vole. Zmrdě jeden, skurvenej! Otoč se, ty sračko! OK. No a čumíš to, blbečku? Debile, vole. Počkat, jak to tady teda udělám? Já jim musím zabít, aby... Aha. Tak to je skvělý, vole. Oni mi to dřív neudělají. Oni mi to dřív nedají, ty vole. A kurva pičo! To je kokot! Dělej, ty vole! Ty vole, kolik jsem do něj vystřílel, ty vole. No, konečně, jeden dole, ty vole, píčus, vole. Já doufám, že se nezmotní, vole. Dobrý, vypadá to, že ne. 6000.
Za co, ty vole? Přijdeš tudy nebo tudy, vole? Kurva, on jde tudy, on jde tudy! Dobrý, tak pojď, blbečku. To je kre... Co to kur... Dupr, já jsem kokot! Ty vole, dělej! Můžeš to zmáčknout, ty píčusy! Díky! Vypadni, kret! Ty seš debil, ty seš vyprcanej kokot, vole, vypadni! Haha! Do píči! Hej, ty vole, já nemám, jo? Já fakt nemám. No. Ty kráso. Já jsem úplně v prdeli, ale teď jsem fakt totálně úplně v prdeli, vole. Jako k čemu mi je, kurva, do... No vy jste idioti, vole. Nic. 4-1 oslepující, perfektní. Ale berem, možná obě dvě injekce, vole, protože to nemá smysl, vole, už šetřit, ty vole. To nemá smysl šetřit, takže to vezmem. Jak jsem na tom s těma srágorama? Počkat, 2. Harpunový. No, už tak vezmem harpunový, no. Tak, pojď, kámo, otevřít tu sračku. A kur... Co to kurva? OK. Já ti... Nekoukej se do očí! Nekoukej se do toho oka! Co to kur... OK, tak jdeme, no. Když myslíš... Aha. Dobrý, nemůžu být viděn, chápu. To je v prdeli. Zůstat ve stínu. Co to tam bylo? Jo, dobrý. Ne! Dobrý. Hej, potřeboval bych nějaký checkpoint, kurva, do prdele, kreténi. Díky. Doprči, to nestihnu, kurva. Dobrý, tak tohle nestihnu, no. Dobrý, vypadá to, že... Máme checkpoint. Jupí. Halo. Aha, já musím ještě sem. Chápu. Je to prdel. Hej, děláš si prdel. Jo, aha, já musím tudy. Do píči, ty seš kundal. Ty vole, jdi do prdele. Počkat, tady to je. Jo, aha, to je tohleto. Dobrý, tady to bude snažší. Do prčic! Kundo! No, super. A tohle mě neviděli, jo? Ha, je debilní. Vy jste čuráci! Prdele! OK, takže tam... Na jednu stranu mě uvidí, na druhou stranu mě zabije bomba. Skvělý, kurva, do prdele. No nic, hele, mrdni to dolů. Mrdni to dolů, vole. A jdem. Oh. Hej! Ty vole, běž do prdele, to k tomu nemusím asi tudy, ne, ty vole. Co je tohleto za píčo? Jo, aha, tady jsou tyhle, vole, mrtky. Nechci. Tak teď už tomu roz...
teď už tomu rozumím. No vlastně ne, nerozumím, vole. A děláte si ze mě prdel. A děláte si ze mě prdel. Tak pojď, vole, vydrž. Tady to chce načasování. Tady to chce kurva dobrý načasování, vole. Dělej, vole, jedem. Ty pičo! Čumíš, co, blbečku? Haha, jsem tady, kreténe! Do pr... To není dobrý! To není dobrý, to není dobrý! A pojď! Ty kráso! Ty vole, pojď, pojď! Ty vole, to jsi kokot! On spadne do louže, vole. On spadne... Tak tohle bude průser, ale ty vole, já si myslím, že už to nebude dlouho trvat. Nebude to dlouho trvat, kurva, uklidni se, uklidňuj se, uklidňujme se tím. Ty vole, jsem měl vědět, že tam je nějaká zasraná, posraná louže, ty vole, píči, do který prostě musím spadnout, vole. A ještě ty vole vidím jenom na jeden krok, ty vole, do piči, ty pič. A! A! No tak, pojď, pojď, pojď! Pojď! Huhu! Kurva, kde to zase jsem, ty vole? Hej, vole, já už nevím, ty vole, já už fakt nevím, vole. Tady se může zhmotnit ten vole, zase trezor, vole. Ty vole, to, že jsem zase tady, ty vole? Hej, tady už... To je nějaký obrazy popadený, vole. Moment. Počkat, tady. Hej, že bych si ještě vylepšil postavu. Že bych si ještě vylepšil postavu? On to zničil! Ten hajzl to zničil. Ten hajzl mi zničil úplně všechno. Na čem... Ten haj... OK, ale máme teda... Dobrý, můžeme to uložit, to je důležitý. Tak k čemu, ty vole, k čemu, kurva, do pr... Počkat. K čemu je mi 21 950 posranýho zelenýho sajlajtu, když si to nemůžu kde vybrat, vole? Ten skundixit... Já ho budu muset zabít. No nic, Rubiku! Pojď si pokecat, kámo. Jdem si pokecat, vole. Jdem si, kurva, pokecat, blbečku! Jak jsem na tom? Najedno, mrdám na to. Třeba to bude jenom jako takový přátelský pokec s Rubikem. Čus, Rubiku, jak je, ty vole? No, dobrý, ty vole, znáš to, vole, prostě... Výzkum, práce, vole, pracuji na nějakém výzkumu. Prostě Co to bylo? Dobrá myšlenka. Ty vole, Rubiku. Nevím, co bys mi mohl říct. Asi jako, no tak jako výzkum nepokračuje podle mých představ. Ty vole, mám málo... A do prdele. Kámo. Hej, ty sajrajte, kde seš, Rubiku, ty vole? Kámo, já si chci jenom prostě v klidu popovídat, ty blázne. Otevři ty dveře. Můžeš ty dveře ty... Kámo? Co? Hej, to... Sebastian, get away from him. Kid Minoa. Jenom blafuje. Nemá náboje. Your interests are the same as ours. Look, I get it. You're not just some rookie detective, and this is not just some ordinary kid. You killed Joseph and you shot me.
So right at this moment, that's enough reason for me not to trust you. Co? You're a good man. That's why I... doesn't matter anymore. If you know who this kid is, if you know anything, you know why he can't be allowed to live. Bullshit. It's Rubik. He's the one that... Co to... Něco se posralo, kámo. A jestli bude zase nějaký posraný boss fight, tak už na to kurva mrdám. Ale jinak je to fajn hra. Co to kur... Hej, kámo! Co ty... Co pět... To ne. To ne. Já už nechci. Já už nechci. Nechci! Aha. That's fucking Matrix. Můžu nějakým způsobem ovládat něco? Nebo dělám něco, když mačkám šipky? Asi ne. Proč jsem ve... Co to kurva je, vole? A dopr... Něco se asi začíná pěkně vymrdávat. Do prdele. Hele, kámo. Já bych se doprfit! To ne. Co se... Hej, Rubiku, jestli tohle byl tvůj výzkum, tak seš požahanější než já, vole! Asi jsem mrtvej. A dopr... kurva drát, pojď. Ty vole. Jupí, já to dokázal! Na první pokus jsem... To prdele, byl rozmačkán. Doufám, že tady stačí jenom vyběhnout. Hoj do prd! Vypadni, kreténe. Neser mě. Nějaká kára zas, ty vole. Jdi do prd! Do prčic! No tak, stačí to vyběhnout. Řekni, že je konec! Vypadá to, že... A kurva, vole. Můžu střílet? Nemůžu střílet. Mám checkpoint! Jupi! To je v prd! To je těžce v průseru! To je těžký velký průser, vole, do prd! No tak, pojď, nevím sice, co dělám. Nevím, jestli do prd... OK, tak teď už asi nic neudělám. Tak to seš fakt požáhnej, Magore! OK. No, naštěstí... A kurva, vole, tak pojď, chyť to a normálně ho rozsekej na cimpr, campr, máš tu super zbraň. To je ono, ha. Cipni, je to prdele, kde seš ty sračko, tak pojď, bohužel, neměl jsi brát autíčko, který má samopal na korbě, vole, blbečku. Seš kurva mrtvej, uiii! Vypadni!
Nemáš šanci, kámo, nemáš kurva šanci, vole, jdi už hoždu. Jibí! Tak tady, ty vole, tady se vyřádím jak svině, chcípni. Tak vypadni, máš hlavu na sračku, kámo. To bude název biografie. No prčit, kde jsem, tady jsem. To bude název knížky, kterou se píšu po tom, co se tady stalo. Bude se jmenovat Máš hlavu na sračku. OK. A do prdele. Takhle to přece nemůže skončit. Ale je to jenom povrchový zranění, kámo. Je to jenom povrchový zranění, to zvládneš. To zvládneš. Musíš... Co to kur... Novina! Novina! Tak pojď, kámo. Doufám, že tam máš 854... raket, vole, v tom. Nejspíš mi bude scházet. Tak pojď. Hele, zemřu jako hrdina. Zachráním svět. Kde seš? Tamhle. No tak. Dobrý. Já nevím, jestli mám... Jo, dobrý. Dobrý. Jseš mrtvej, kámo. Jseš mrtvej. Já jsem sice, ty vole, napíchnutej na nějakou podělanou... Ty vole, děláš si srandu, když jsem do tebe trefil už... Novina. Na hlavu. To nevím, jestli úplně zamířím. Jo, dobrý, asi jo. Jo, to by mohlo vít. To by mohlo vít. Hahaha, blbečku. Já jsem možná měl čekat. Možná se fakt neměl. Možná bych se na to měl... Ach, ne. Prostě střílej. Ty vole, jde na tebe, ty vole, takovejhle monstrum a ty vole, ty budeš čekat. Tak pojď, chcípni do prdele. Tak teď jsem... Jo, dobrý. Vypadá to, že... Doprčit, jak to, že to... Ty strágoro! Ne! A kurva. Takže jsem to nezvlád? Nebo... Checkpoint? Hruviku, ty debile, vole! Nechceš se na to vysrat náhodou? Kámo, já nic nemám. Ha! Já ho zabil nebo nezabil? Asi jo? One of the many. I fucking did it. Right? Dokázal jsem to, že jo? Je to konec? It's fu- Asi jsem mu zničil ten experiment, vole. Hele, v klidu, kámo, v klidu. Uklidni se, vole, uklidni se. A co jako? Já tě tady nechci udržet, ty vole. Já tě chci... Aha, nemám zbraň. No, nevadí. I will finish this, you fucking piece of shit! Si to musíme zničit. Nejspíš. Zahraj si! Jo, třeba takhle, no. Space. S Bohem, sráči!
Leslie je někde... Detective, are you all right? Is there anyone else? Just give me some real fresh air. Ale... I would like to ask you, what the fuck was that means, man? Co to jako do prdele? Co? OK, OK, vezmeme to po pořadě. Jo, dohrál jsem to. Za druhý, ty vole. Jako... OK, dobrý, takže celý to vlastně, celý to, co jsme prožili, nebo prošli, nevím teda od kdy do kdy, nebo kdy vlastně byla, došlo k té změně, ale v podstatě tohle celý byl stvořený svět, uměle stvořený svět pomocí několika myslí. Tam byl ten doktor, možná i Kidmanová, možná ten řidič, nebo ten řidič, doktor Leslie. A asi i Ruvik. S tím, že nevím, je možný, že teď to budou jenom takový moje výmysly, moje prostě domněnky a dedukce, ale je možný, že i kdyby něco takového fungovalo, vlastně kdy si prostě, nevím, 5, 10, 20 lidí, to je jedno, i kdyby 5 lidí, nevím teda kolik jich tam bylo, ale kdyby 5 lidí nějakým způsobem lehlo do takovýhle místnosti, každýho by napojili na jeden společný, prostě dejme tomu jednu společnou tu kouli s tím mozkem, tak by se mohlo stát, že jeden z té skupiny by byl nějakým způsobem dominantní. To znamená, že ten dominantní vlastně převezme kontrolu a vytvoří ten svět. V tomhle případě to byl nejspíš Ruvik, který byl dominantní z té skupiny a právě proto bylo prostě byl ten svět plnej nenávisti, plnej nevím teda jakým způsobem si někdo mohl v hlavě vytvořit takovýhle monstra, ale proč ne? Ale tím
co se Rubikovi stalo v dětství, tak vlastně díky tomu, nevím, jestli teda měl asi, nevím, vzhledem k tomu, že zabil svý rodiče proto, jak se k němu chovali, že ho zamykali, nevím, jak to tam bylo víc, protože tam nebylo popsaný, ale jedinej vlastně světlej bod v jeho dětství byla ta jeho kamarádka. A ta zemřela, když, nebo ne zemřela, byla vlastně upálila jí ta skupina těch vidláků. Takže jedinej světlej bod mu vzali. A je pochopitelný, že v tomhletom případě, když někomu vezmou takovýmhle způsobem jedinej prostě světlej bod, jedinou radost, tak je jasný, nebo takhle, někdo prostě se s tím nějakým způsobem dokáže srovnat, ale v každém to určitě, nebo ne každý se s tím dokáže srovnat, ale každý to prostě vezme jinak. Ruvik prostě se nasral na celý svět a právě proto stvořil takovejhle svět. Tím, že nevím, jestli to je tou inteligencí, nebo čím to je daný, ale prostě získal vlastně nadvládu, anebo možná vlastně tou krutostí a tou nenávistí, kterou si vybudoval vůči světu, tak vlastně získal v té kolektivní mysli tu dominantní pozici. Nevím, jestli to tak je, není, jestli to tak bylo nebo nebylo myšlený, prostě to je jenom můj názor, můj pohled na tuhletu hru a na to, co jsme vlastně zažili. Netuším, proč by někdo experimentoval se společnou myslí nebo s propojením myslí, když je to prostě naprostá blbost. Proč bych chtěl být propojený s někým dalším, nebo proč by prostě chtěli proč vědec vůbec chce propojit mysle, nebo mysli, myšlení několika lidí. To nedává smysl, jaký to má důvod, jako jestli prostě jeden bude prostě nějaký zraněný, nebo prostě bude prostě mít nějaký trápení, nějaký trauma, druhej bude nějakým způsobem vyrovnaný, jestli se to dá skřížit a co, jestli ovlivní ten traumatizovaný nebo ta traumatizovaná mysl tu vyrovnanou nebo ta vyrovnaná pomůže tý traumatizovaný, nevím, proč vůbec prostě věci, nebo bylo prostě v této hře tímhletím způsobem řešený, nebo bylo prostě projekt vědecký, netuším proč a z jakého důvodu, ale nejspíš tam nějaký důvod je, já jsem ten důvod nenašel, prostě ten doktor, nevím proč, ale je to nejspíš zase jenom honba za nějakou senzací, za Nobelovou cenou v nějakým, nebo jestli to třeba mělo pomoct nějakým psychicky nemocným nebo psychicky narušeným, nebo nevím proč. Je možný prostě všechno nebo nic, nevím. Co se týče toho konce. Druhá věc, co je taková zarážející, je, že vlastně náš detektiv Castellanos si odpojil vlastně, nebo v té vaně byl jednou, odpojil si z hlavy tu hadici, zničil ten mozek a potom vlastně se objevil, nebo u něj byla Kidmanová, kde řekla toho nechte, a pak se probudil znova. Což tam dává takovej mezičlánek, mezibod, kde prostě nevím, co je mezi tím. Netuším. Prostě nevím. A poslední věc, Leslie. Jestli třeba, nevím kdy, když jako musel odejít nebo vylíst Stevany těsně před Sebastianem Castellanosem, kdy se detektiv probral, nebo jestli to bylo myšlený, když říkala Kirminová,
tohohle nechte a tyhle další dva taky, jestli to bylo na toho Leslieho. A on vlastně dokázal nebo probral se a odešel s tím, že v podstatě tam byla ta jeho chůze nebo ten jeho odchod byl hodně suverénní. Takže je možný, že tady ten odchod, suverénní odchod, mohl být díky tomu, že on převzal nějakou vyrovnanost z těch myslí, a nebo jestli to Leslieho putování v tom stvořeném světě bylo jenom jakýsi vyrovnávání se s tím jeho problémem. A nakonec, nebo jestli to bylo jenom, nebo jestli to bylo úplně něco jiného, jestli třeba v tom světě se jenom s tím vyrovnával nebo nevyrovnával, jestli se s tím dokázal nakonec vyrovnat, nebo co, jak, nebo jestli náhodou máme dokončeno. Získán samopal. Děláš si prdel! Děláš si, vole, Děláš si prdel! Bonus dokončení. Nová hra plus. Přehled modelu. Jo, dobrý. Nyní můžeš vybrat jinou obtížnost. To bude ta nejhorší, že jo? Celkový čas dokončení 20 hodin. Celkový počet úmrtí 159. No, možná by bylo zajímavý porovnat to s počtem úmrtí v Black Hole. Já teď nevím, přemýšlím, jestli tady mám dát prostřih v podstatě, nebo ne, a kouknout, i když tam nevím, jak by to bylo. Ne, seru na to. Vy, někteří si to třeba najdou, kolik smrtí bylo, a napíšou mi to do komentářů, kolik bylo v Black Hole, budu za to moc rád. Pokud to najdete, něco vymyslím a dostanete nějaký bonus a budete třeba jmenovaný v mém videu na začátku příštího videa nebo nějakého videa jako borci a skvělí, nejlepší mý fanoušci. Takže tak, ale teď zpátky k tomu. Máme teda 20 hodin mi to trvalo, což jako... Já si myslím, že počkat, 20 hodin, ale máme tady, nevím kolik epizod, tohle to bude, možná ke 30, možná fakt ke 30. Netuším, počkat, 27, nevím, fakt nevím, teď jsem úplně zblblý, ale to je jedno. Máme hotovo, takže takhle, enter, uložení, jasně, že uložení, to si píš, že si to uložím, kurva. Tak, ale teďko zpátky k tomu, o čem jsem mluvil. Bylo to vlastně o tom Leslím. Jo, jestli se na konci té procedury prostě se vším vyrovnal a odešel nějakým způsobem. Ačka, tady se podíváme. Odešel nějakým způsobem prostě vyrovnaný suverénně, nebo jestli to bylo úplně něco jiného, netuším, jak teda... Haleme se, tak to se... Ano, pohyb myší. Aha. Dobrý. A to se podíváme. No, nejdřív si prohlídneme všechny. Já tady ještě budu chvilku mluvit a pak můžeme ještě projít všechny. Takže, jo, s tím Leslím netuším, jestli on byl ten vyrovnaný, nebo jestli Leslie, a protože v podstatě Leslieho ten Ruvik nějakým způsobem vstřebal, nejspíš, to asi nejlepší slovo. A nevím,
nevím prostě co, jaký prostě vztah mezi Leslím a Ruvikem byl, netuším, ale je to prostě takový zvláštní, špatně se to chápe, já nevím, myslím si, nebo takhle, já jsem svůj pohled na to podal, co se týče Ruvik, Ruben, aha, Ruvik bez čatů, Ruben, ty vole, mladík, no to je jedno, jo, já jsem teda, moment, já si to fakt přečtu a uvidíme, nebo tady jenom projdu prostě všechny zatím, pak si to přečtem, takže tohle bude možná trošku delší epizoda, ale mě to tak nějak jako zajímá, prostě rád bych prošel nebo prostoupil do hloubky, až do hloubky, takže co nejvíc toho zkusím teda tady vyčíst. Tak, co se týče teda toho mýho vysvětlení, já jsem teda, počkat, kolik měla teda nakonec rukou Anhou? Měla fakt 6? Ne, 4, vypadá to, že 4. Asi jo, to je jedno. Já jsem teda nějakým způsobem vysvětlení, nebo takhle, ne vysvětlení, ale co to je, ty vole? No, to je jedno. Já jsem prostě svoje vysvětlení k tomu, jak to bylo s tou kolektivní myslí podal, takže tady asi není potřeba se nějakým způsobem dál o tom rozmlouvat a můžeme se vrhnout na nějaký další hodnocení, ne hodnocení, ale další prostě s další část, co mám vždycky na konci epizody. Co se týče teda týhletý hry jako takový, musím říct, že obtížnost byla, nevím jestli vyrovnaná, nebo takhle, ne vyrovnaná, ale nějakým způsobem dobře nastavená i v tom normálním, jo, mohl jsem si dát tu nejlehčí, ale řekl jsem si ne, ani hovno, budu mít tu normální, jo, musím říct, jak to, že jsem neměl boxera, no to je jedno. Musím říct, jakože fakt jako hodně částí mi dalo zabrat. Hodněkrát jsem myslel, že to vzdám. Počkat, zkusíme to. Ty vole, jak to teda? Kapitola začne vždy od začátku, kdyby byla hra. Ne, na to seru. Já jsem chtěl jenom dát tady novou hru. Nechci. Tak nic, seru na to. Já teda, jako měl jsem hodně částí, kde jsem teda to chtěl vzdát. Myslel jsem, že to nezvládnu. Nakonec teda díky nějakým videonávodům a návodům, jakým způsobem třeba dát, musím říct, že videonávod jsem použil u toho, počkej, já to ukážu, u toho s tím velkým okem, dál jsem asi, jo, pak ještě videonávod byl u toho podruhý, když jsem se setkal s tím strážcem, nebo v tom mrazáku, počkat, vole, jo, hlídač, když jsem se setkal s tímhle v tom mrazáku, tam jsem už nevěděl, tam se ho stačilo zabít dvakrát a šel jsem dál. A další, co jsem měl, tak fakt jako pár návodů, ale spíš jsem na to koukal tak jako zběžně. Ke konci jsem chtěl jenom vědět, kdy už to skončí, ale prostě v tomhle tom asi, pak už jsem prostě byl jenom zoufalej a chtěl jsem to dohrát. Ale říkám, je to takový
Takhle, je to náročný, je to hodně náročný, když si to dám na normální obtížnost, ale zase na druhou stranu není to tak náročný, aby se to nedalo zvládnout, takže a vzhledem k tomu, že jsem to zvládl i já. Největší lempl v herním světě, tak si myslím, že se to zvládnout dá. Tak, já teda tady ještě projdu, já si myslím, že takhle, hru můžu doporučit. Samozřejmě jde o hororovku, ale trošku jinou než Outlast. Nejsou tady, nebo takhle, trošku, párkrát jsem se lekl, ale není to založený na tom lekání, je to založený spíš na tom psychologickým aspektu strachu a o tom přemýšlení, co se vůbec stalo, jakým způsobem to je napojený, navázaný a tak dále a tak dále. Jo, takže jak říkám, tuhle hru můžu doporučit a myslím si, že pokud prostě máte rádi hru, kde prostě je potřeba řešit náboje, řešit zbraně, protože já jsem fakt neměl. Naštěstí teda u toho posledního mamrda, nebo když jsem musel zabít toho mamrda s motorovkou naposled, tak tam se mi objevovaly nějakým způsobem ty náboje, takže tam prostě ta hra prostě tě nenechá, aby prostě ten detektiv nebo ten hlavní hrdina umlátil toho mamrda s motorovkou pěstí. To prostě by nešlo. Takže ta hra tě nenechá úplně spadnout do sraček. Seš tam, ale nechá tě spadnout do sraček, ale nenechá tě utopit. Takže pokud máte tenhle styl rádi, můžu jenom doporučit. Tak. Teďkon si jdeme zahrát, nebo zahrát, teďkon nejdeme si zahrát už ty vole tady ani hovno, vole, tady to ani hovno. Takže teďkon si jdeme pročíst tady všechny teda postavy, aby jsme teda nějak ještě získali ten přehled o tom, co to vlastně bylo. Pak teda řeknu nějaký plány a pak už teda tuhle sérii ukončím. Tak. Detektiv Castellanos. Dobrý detektiv, ale často strohý k lidem. Často jedná dřív, než myslí, což je problém pro ostatní. Joseph je jediný partner, který s ním vydržel delší dobu. Sebastianův oblíbený kabát, který dostal od své ženy. Nosí ho už roky a nezdá se, že by ho někdy čistil. Není potřeba čistit, vole, to je v cajku. Kidmanová. Se jen minimálně zajímá o svou minulost. Její jedinou starostí je, co musí teď udělat a co se stane, když selže. Jo, tak takhle bych chtěl přemýšlet. Prostě žít okamžikem, to je přesně to, co by se měl každý naučit a co já bohužel neumím. Ale to nevadí. Třeba se to jednoho nenaučím. Když se znovu objevila v Rubikově duševním světě, byla Kidmanová těžce zraněna a velmi otřesená. Jedině ona ví, co se stalo, když byla sama. Takže v Rubikově světě, to je to, co jsem říkal, že Rubik ho stvořil jako nejspíš jako dominantní z těch všech lidí. Schopný a sečtělý, spolehlivý detektiv, je schovývavý či ostatním, ale tvrdý na sebe. Jo, to tak prostě taky má být, prostě sobě neodpustím ani kurva hovno. Umí si srovnat věci v hlavě, no tak to úplně neumím, ale to je jedno, a pak dokáže odhadnout průběh věcí. Jeho důslednost ho často dostává do potíží, ale toho nezvyklá. Jasný, potíže, ty vole, ho nezvyklávaj. Tatiana sestřičkou v uzamčeném oddělení Bejkonské psychiatrické léčebny. To, že viděla víc věcí, než většina lidí vůbec má za následek její emocionální prázdnotu a nakonec si to vyžádalo tu největší daň. Ona byla nakonec pohřešovaná. Ale jako tady s tou sestřičkou jako úplně nevím, co se nakonec stalo. Hele, Leslie. Vždy vynahrazuje svůj problém s komunikací bezděčným vnímáním myšlenek druhých. Přesně to Rubik hledal pro své pokusy s propojením vědomí. Takže on měl, Leslie, měl teda vnímání myšlenek druhých, ale měl problémy s komunikací. Stejně nedává smysl, když pak potom odešel úplně suverénně. No, nevadí. Doktor prováděl tajné pokusy na pacientech Bejkonské psychiatrické léčebny a tajně spolupracoval se zahraniční organizací. Tato organizace ho dostala na místo ředitele nemocnice, ale nakonec za záhadných okolností zmizel. No, ty vole, zapletej se zahraniční organizací, vole, nějakou, vole, no to je jedno, tak prostě přišel jsi na to až příliš pozdě, kámo. Rubikova krásná,
Šlechetná sestra. Jo, to byla sestra, ne kamarádka. No, tak jako sestra, kamarádka, to se nevylučuje. Jediná, která ho chápala. V životě měla ráda červenou. Jediná, která ho chápala. Rubik, odříznutý od okolního světa, pokračoval ve svém výzkumu úplně sám, dokud jednoho dne jeho laboratoř v suterénu nelehla popelem. Jeho tělo se mezi doutnajícími troskami nikdy nenašlo. Jeho děsivě spálená kůže ztratila citlivost a schopnost regulovat teplotu. Z důvodu neustálých bolestí hlavy a fyzických a duševních záchvatů se dostal až na hranici fyzických limitů. Jako to, co bylo v té poslední kapitole, jo? To byly ty jeho fyzické limity. No. V dětském věku, kdy v něm ještě byly zbytky nevinnosti, v tomto věku se u něj začaly objevovat záblesky jeho morbidních zájmů, například pitvání menších zvířat. No, tak to seš idiot, vole. To už je špatný, ty vole. Přišel o sestru při požáru, o kterém si myslel, že ho založili vesničané. Jo, počkat. Prošel dlouhou a bolestivou rehabilitací, během které poznal doktora Jimeneze, muže, který mu změnil život. O kterém si myslel, že ho založili vesničané. Takže to nemusí být. Postupem doby začal odmítat další léčbu a stál se do své laboratoře. Ego. Výsledek spojení subjektu trpícího rozkladem osobnosti se zařízením STEM, dominantní a alternativní osobnosti, spojené v jedinou dvouhlavou stvůru. Ty vole, tak si dejte bacha na svýho, vole. Dejte si bacha na svýho. Ať se taky nezměníte v dvouhlavou svůru. Sadista. Bestie stvořená myslí vraha, propojeného se šílenstvím Rubika. Pohled cenzuřivosti se stal zosobněním krutosti. Jo, takhle. Výška 222 cm. Váha 140 kg. Ty pičo. To znamená, že... Aha. Takže Rubik osobňoval nebo spojoval svoji mysl třeba s vrahem, se šílencem dalším. Ty, no, Rubiku, ty seš kokot. Zan, jedno z upučtěných dvojčat, které vyrůstala v laboratoři pod hřbitovem. Zen je zbabělejší z dvojčat, násilně útočí na každého, kdo nezná, koho nezná a obvykle ho drží v řetězech. Aha, no naštěstí. Jedno z opuštěných dvojčat, která vystala v laboratoři, není nikdy v klidu a rozhoří se tak snadno, že musí nosit masku, která mu zakrývá oči a uši. Tyva, to bych si mohl dát, když hraju. Až začnu hrát Princes Perzie, poslední z té trilogie, což jsou dva trůny, myslím. Jo, dva trůny. Tak to udělám takhle, zakryju si oči a uši a nic mě nevyvede z míry. Jo, to by šlo, díky, tady ta hra mi otevřela oči, teda zavřela, no to je jedno. Hlídač, stvůra stvořená z posledních vzpomínek Rubika v momentě, kdy byl rozkouskován a plný zuřivosti z toho, že někdo ukradl dokumenty z jeho trezoru. Každý, kdo se přiblíží k trezoru, je zabit a jeho odtržená hlava je přidána do pytle k ostatním. Ty vole, jak můžeš... Hej, Rubiku, ty seš normálně fakt magor, vole. Ty seš fakt magor, jako jestli si tohle všechno stvořil, kámo. Trauma. Stvůra zrozená z Rubikovy konceptu smrti a znovu zrození. Vycházející z jeho odmítání víry, do kterého nutil otec již od útlého věku. Dobrý. Takhle se nezdá tak jako... Takhle se to nezdá úplně tak jako hrozný. No, strážce. Strážce kostela, zrozený v laboratoři kultu pod hřbitovem, povstal z obřadních obětí a žadoní o lidské maso. Ty vole. Stvůra zrozená z laužiny vzpomínky na tragickou smrt a z Rubikovy vlastní pomstychtivosti. Je téměř imunní vůči kulkám, ale prudce reaguje na otevřený oheň. To jste by nemohli říct, že je téměř imunní, vole, vůči kulkám. Bych do ní nestřílel, ty vole. No, to je jedno. Teď už je to jedno. Quell.
Stvůra vytvořená z Rubikovy touhy zůstat neviditelný ostatními, nebo neviděný ostatními. Jo, to vlastně bylo. Já jsem si jednou možná to bylo v tom videu, protože tady ten Syrite se nějakým způsobem zamaskoval a já jsem musel najít, střelit do něj a on se odmaskoval. Takže jako to bylo hodně dobrý, i když jako prostě zabít tyhle ty stvůry bylo fakt jako těžký. Ale nakonec jsem to zvládl. Nevím, co ještě, to jsem asi neviděl. Vodní, jo, viděl vlastně. Nebo, jo, jednou viděl, když mě to zabilo, tak to bylo takový asi nejvíc vidět. No, vodní stvůra zrozená ze subjektu, který utonul při pokusu a jeho vědomí zůstalo ztraceno v Rubikově duševním světě. Přebývá v temných hlubinách a snaží se stáhnout každého, kdo se připlíží. No? Amalagon Alpha, jo, to byl pěkný Syrite, ty vole. Finální vědomí subjektů, jenž zemřeli během spojení se stem a které se zhmotnilo do strašného tvaru. Útočí na cokoliv, co se hýbe a snaží se uniknout jisté smrti. Jako tohle, ty vole, tohle fakt jako bylo hrozný. Kacíř. Pavouček. Monstrum s obrovskými hmyzími končetinami. Tahle stvůra je testovacím subjektem, který během spojení ke stem naprosto ztratil svou identitu a snaží se pohltit vědomí každého, koho najde. Vědomí. A to je jedno. Amalgam. To je vlastně stvůra, která kombinuje zuřivost a nepřátelství obětí Rubikova výzkumu a jeho vlastního šílenství. Roste a živí se strachem a nenávistí kolem sebe. To je vlastně to poslední, co jsme teda měli. Vlastně máme jádro. Hluboko uvnitř Rubika se schovává jediné zranitelné místo. Jakmile otevře hlavu, odhalí se jeho jádro. Jo, to jsme našli. Sužování. Lidské testovací subjekty napojené na stém a přeměněné na stvory pomocí synchronizace s podvědomím Rubika. Tady to je. Dokonce i lidé, kteří nejsou spojeni se stémem, se projevují jako monstra. Zůstaly jim matné záblesky původního vědomí na to, co dělali v životě. Nicméně, když zemřeli v opravdovém světě, ztratili svou přirozenou lidskost. Jo, to je tady třeba ten, vole, neviditelný zmrt, vole. Počkat, to znamená, sužování útočí na normální lidi a pokouší se sežrat jejich mozek. Možná se snaží získat zpátky své ztracené vzpomínky. Jo, takhle. Ačkoliv jsou slaboduší, používají někteří z nich zbraně a nástroje a zdá se, že je někdo ovládá. Jo, to bylo přesně ono. Vlastně někteří sužovaní, jenž jsou nejvíce synchronizovaní s podvědomím, nosí podivné masky a kápě. Všichni zvířata. Ptáci, dobytek a ostatní živí tvorové, kteří se neproměnili v monstra, jsou téměř jistě pozůstatky vzpomínek subjektů napojených na stem. A tady už asi není potřeba. Pod nemocnici. Kromě utajeného zabití, jeho použití na monstra čirou sebevraždou. Jasný, granát. Jo, tak jako to jsem použil na toho Kvela, pak jsem ho používal možná na tu, nevím, jak se jmenou, ten Syrite s tím okem. Cená zbraň si stojíš proti skupince nepřátel. Nepozornost může zabít stejně snadno i tebe. Jo, pistole. Revolver patřící důstojníku Cornelimu. Zdá se, že by používal často, možná nebylo moc příležitostí. Brokovnice, jo, ta se stala, ty vole, nástrojem prostě moc užitečným. Snad 100 let stará, stále funguje, ale když vystřelí, závěr cvakne zpátky a často zraní střelce, který s ní neumí. Jo, dobrý, naštěstí jsem s ní uměl. Tato puška má neobvyklý vzhled a vypadá na ruční práci. Optika, pažba i zpracování je hrubé a puška je špatně vyvážená. No jo, no, to se stává. Automatická pistole oblíbená Josefa, původně určená pro armádu, je masivní a spolehlivá. Skvělou kadenci a rychlost nabíjení. Jo, to bych potřeboval. Revolver, velký revolver používá náboje Magnum velkého kalibru. Samotná zbraň i munice jsou dělené na zakázku. Je to silné SO v rukávě. Jo, když jsem si ho tyhle celý vystřílel, no to je jedno. Kuše silná, speciálně upravená kuše. To, že využívá nástražné hlavice, značí, že asi vyrobil Rubik. Stiskem spouště vystřelí dávku 3 střel. Tato zbraň je výborná k zadržení nepřátel, ale nehodí se moc do situací, kde je nedostatek nábojů. Jo, přesně tak. Dvouhlavňová
Jedná se o spolehlivost zbraně s vysokou kadencí. Stále oblíbená mezi lovci. To píči. Moment, vole. Dojedu tady, 5 minut mi dejte a za chvilku jsem tam. Tak, vysoce průrazná odstřelovačka. Já vím, že jsem to mohl udělat ty vole 2x, ale když už jsem se do toho pustil, tak na to vlítnem, ještě to zrychlíme. Ostřelovačka s vylepšenou hlavní a střelbou. Karbonová pažba a skládací dvounožka. Toto zbraň používá armáda a policejní ostřelovači. OK, samopal. Vojenský lehký samopal, munici pro pušky, takže nemá silný účinek, ale tolik nekope a při střelbě je stabilní. Raketomet vojenský je neuvěřitelně ničivý, zadní výfuk spalin snižuje zpětný ráz. Použití bylo natolik zjednodušeno, že s ním dokáže zacházet každý. A poslední, nosí se na kloubech, tato zbraň zvyšuje sílu fyzických útoků. Díky! Tak, já si myslím, že máme všechno. Co se týče nějakých plánů, já to vezmu rychle, protože už přetahuju hodně. Takže plány. Vzhledem k tomu, že Evil Within má 3 DLCčka, myslím si, že i přesto, že jsou, co jsem koukal, nějaký kratší, tak já bych se do toho úplně nepouštěl hned. Teďkon si myslím, že začnu nějakou novou sérii a buď Rage, nebo takhle, jak jsem řekl už vlastně na konci Neighbors from Hell 2, Rage, Assassin's Creed Revelations, a nebo takhle Kane & Lynch a Turmoil tam mám. Takže tyhle 4, nějakou z těchto 4 her, samozřejmě budeme pokračovat v Dark Souls a ve Skyrimu, ale myslím si, že dáme nějakou novou sérii. Ale zase příště. Já už to tady nebudu zdržovat, já jsem myslel, že ty plány budou trošku delší, trošku více rozeberu, ale vzhledem tomu, že jsem se dostal takhle, myslel jsem, nebo pak mě napadlo, když už jsem byl ale v půlce asi těch modelů, že jsem ty modely mohl nechat třeba na samostatný video, omlouvám se za to, říkám, napadlo mě to až později, nebo až když jsem byl v půlce, takže takhle, já si myslím, že stejně bych asi víc k těm plánům do budoucna neřekl, takže prostě uvidíme, máme tedy dohranou další sérii, takže díky moc, že jste se mnou byli, díky moc, že jste vydrželi tuhletu sérii a díky moc, že jste mi drželi palce, moc mi to pomohlo a bez vás bych to asi nedokončil a už bych to dávno vzdal. Takže díky moc za všechno, mějte se a u nějaký další nový hry zase. Servus!